Prima den, jsem Tomáš Adam a dovolte, abych vám představil GOM. Gastro Online Motivation. Jedná se o historicky první trénink, který vám pomáhá formou online prostředí zlepšovat dvě věci. Za prvé je to zákaznický zážitek ve vašem podniku. A za druhé tak je to, že vám pomáhá zvyšovat váš příjem. Přál jste si platit? Přesně tak. No, výborně. Doufám, že jste byl s naším servisem spokojený. Maximálně. To je super. Už vám dneska někdo pochválil mobil? Dneska ne. Máte výborný mobil. Děkuji. Určitě budete ještě drý človíček, co? Říká se to. 297. To je dobrý, 300, děkuji. Lepší než drátový oka. Říká se halíře, dělaj halíře, co? Díky. Samozřejmě, že vám předáme nějaké to know-how, ale i nějakou tu legraci. Ale kromě legrace vám řekneme teďka obsah. Cílem tohoto tématu je vám předat informace o různých typech lidí, které k vám do restaurace, baru, kavárny prostě budou chodit. Tak, co to bude? Dejte mi ještě prosím schličku, abych se... Stejně si dáš vole smažák. Tak to! Smažák. Dejte vašim hostům pocit, že vám na nich opravdu záleží. Těch způsobů je samozřejmě mnoho. Pokud se řekne icebreak, co si pod tím představíte? Je to doslova prolomení ledu mezi vámi a zákazníkem. No čaues, kamaráde, že jdeš? Že se taky ukázat? Zdár. Pane, kdekoliv, jo? Máte všechno. Cílem této kapitoly je naučit vás znát základní charakteristické rysy chování, oblékání a vystupování, které primárně ovlivňují první dojem. Dobrej. Pojďte se, já vám s tím pomůžu. Ne, super, normální. Tak, no, ještě tady tohle to funguje. Jak to funguje, co rád? Pojďme se nyní podívat na několik způsobů, které vám při objednávce usnadní život a zároveň vám pomůžou vypadat co nejprofesionálněji. Dal bych si prosím vás karafu vody. Máme korunní. Ale já bych chtěl z kohoutku do džbánku, jestli můžu poprosit. Perlivou nebo neperlivou? Obyčejnou vodu. Takže jemně perlivou. Ne, kohoutkovou vodu. Džbánek. Voda je namití, nenapití. Péče o zákazníka začíná mnohem dřív, než první zákazník vůbec vstoupí do vašeho podniku. Chce pan atmosféru? Skvělý, díky. Bude to zkrátka vypadat profesionálně. Poroste vám sebevědomí a poroste vám i dýško. Tak jo, ne, to dělám poprvé. Pokud lidi uvidí vaše znalosti, váš zájem o ně, tak váš kredit logicky poroste. Ty lidi to náležitě odmění, ale to, co je důležitý, budou se k vám rádi vracet. No, moc vám toho nezbylo. To nebudu platit, ale. No já to neobjednával. A teď okénko, jak víc debilem. Přestože jsme si řekli, že naprostá většina konfliktů vzniká na straně podniku. Prosím vás, mám špinavý nůž. A tudíž jim lze předcházet, existují konflikty, které vyvolávají hosté, pomlčka, debilové. Některé způsoby maximalizace prodeje vaši zákazníci ani nemusí poznat.
prosím. Ale já jsem si dort neobjednal. Pokud pojedete do zahraničí, tak se s tím budete setkávat. A je to technika, která funguje. Nemáme čistý talíře. Cílem této ukázky je ukázat vám, že když použijete vytříbený jazyk, neboli fancy language, tak že můžete v hostovi vzbudit zájem. A spíš na přírodnou nebo restovaná? To jedno, stejně to zítra vysedete. Zkrátka, udělejte něco jinak, něco nově. Odlište se, protože poslední dojem, to je to, s čím váš zákazník bude odcházet z vašeho podniku. Tak naschledanou. Ale já mám ještě vodu. Naschle. Přesto dopiju. A půjdu. Věřte mi, že se máte na co těšit. Bude to super jízda.